Pozdravujem všetkých fanúšikov bojových športov, všetkých fanúšikov AM Fighteru a RFA. A dneska s Piňom prebereme ďalšie veci, ktoré sa stali počas minulých týždňov. My sme už raz tento podcast nahrávali, ale bohužiaľ sa nám nejako stratil, vymazal. Sme kokote asi. Takže sme sa vrátili, teda ja som sa vrátil znova do Prahy a znova sa to celé prejdeme. Dneska budeme aj zácného hostia, Vaška Mikuláška, teraz si už ani nepomýlim meno, ani nezmením. Že to nuda. Že to nuda. Cítil ten podcast tak dobrý, že sme sa chceli zopakovať proste. Presne tak. V rámci našej zábavy a nudy. Tak. Presne tak. Dneska si chceme prejsť tri také zásadné veci. Jedna je na spoločný turnaj, ktorý bude v Nových Zámkoch. Ďalšia, že ohlasujeme turnaj v Prahe, a teda už máme pevný termín, ktorý, keď vy to budete sledovať, tak už deň dozadu bude ohlásený. No a chceme si určite prejsť aj KSVčko, aké boli zápasy a opýtať sa Vaška Mikuláška, ako sa má, presne, ako sa mu darí. O dva týždne má zápas, takže toto si všetko dneska prejdeme. Fajn. Pojďme začít těma Novýma Zámkama, protože Kladno vlastně už jsme probrali několikrát a ještě se k němu asi dostaneme, nicméně Nový Zámky, zítra spouštíme prodej. Přesně tak, zítra si můžete koupit lístky buď v síti ticketportal.sk nebo predpredaj.sk. Co tam bude tak zajímavého? Povies. No, mali by sme tam vidieť zápas Gábora Borároša. To sme ešte oficiálne neohlásili, ale od 1.5. by teda už mal byť u nás a 18.5. Nový Zámko na svojej domácej pôde, keďže Gábor je z Dunajskej Stredy, je to naozaj veľmi blízko Novým Zámkom, tak by tam mal mať zápas. Uvidíme ešte s kým, je tam viacero adeptov, ktorí sa na neho pýtajú, čo viem aj od vás z AM Fighteru. Takže uvidíme, s kým to bude. Bude tam určite Lajos Pap. Lajoša sme videli v Košiciach na titulovom zápase proti Tomášovi Možnému, kde vlastne Lajos nebol veľmi spokojný s tým výsledkom, aj kvôli tomu, že tam bolo viacero faulov, ktoré rozhodca možno zle posúdil. Každopádne ten protest mu bohužiaľ neprešiel, alebo chvála Bohu, ako sa to vezme z ktorej strany. A Lajos ide do nižšej váhy, takže bude 93. Lajos je tam naozaj veľmi populárny na celom južnom Slovensku, je z Komárna. Naposledy, keď som bol na turnaji, čo zápasil on v Komárne, tak celá hala tam bola pomaly na ňom. Ja sa na to teším, pretože takovouhle halu zažiju snad jako v Kladně, že tam budou všichni domácí a všichni fandí těm svým borcům jakoby, z té samé zahrady, takže těším se na to, konkrétně na tenhle ten finálový zápas. Co super, Leoše? No, ještě to je ještě otázka, ještě ho neprezradíme, to si nechajme asi na budoucí týždeň, ale tým, že prechádza tie 9-3, tak zase to bude niečo nové pre ňoho. Určite bude mať podľa mňa trošku aj problém s tým robením váhy. Nemyslím teraz nejaký veľký, ale tak predtým priberal do toho, aby mal naozaj 115 kg v tom zápase s Tomášom a teraz sa bude snažiť dostať 9-3. Takže určite bude pre ňoho niečo nové. No ale ja sa veľmi teším, že tam bude mať Braňa Zuzaka. Braňa sa podpísali, je tiež z Galanty Braňo, takže to má veľmi blízko Nové Zámky a je to podľa veľmi kvalitný super. Neviem, či ty ho máš nasledovaného Braňa? Tak samozrejme videl som ty zápasy, ktorý měl s našimi klukama vlastne z RPG, takže nasledovaný ho úplne nemám. Ale vím, co uměl, všichni si, nebo teda myslím si, že nejenom mě, zůstala to jeho legendární stare down v jeho slipech, tenkrát snad proti Hoškovi, to tady oběhlo celým jako českým světem, nevím jak vaším. Nicméně udělal od té doby obrovský posun, má nový trenky. A šel nahoru, takže já se na to taky těším. Ano, skóre má 6-2, takže naozaj to je 8-4, on má vysoké ambície, takže chce ísť počase bojovať o titul, takže pokiaľ povyhráva pár zápasov, tak prečo nie. Máme tam viacero adoptov teraz tej 8-4, máme tam Zjudzu, Polia, ktorý porazil Joška Wittnera naposledy v Košiciach, veľmi dobrý súper. Bude tam určite aj Gábor Borároš, Vášek Mikulášek, uvidíme, jak sa im bude dariť, aj keď Vášek teraz pôjdu váhu 8-8, catchweight, čo si vlastne s Váškom aj preberieme, nakoľko mal problém s tou váhou, ale jeho super to prijal. No a Frederico tam môže do toho zasáhnúť, že jo? Frederico, už môžeme asi povedať, že si brúsi zuby práve na Gábora Borároša, takže uvidíme, ja či myslím, že už je má nabrúšený, otázka je
jak to dopadne. No. Jak to dopadne, ale tento zápas byl určitě zaujímavý. No a rozmýšľam, či tam ešte máme niečo prezradené, alebo už tam vlastne ani viacej sme neprezradili. No, chteli sme tam dát Viktora Červinského. Áno. Takže scháníme mu ešte soupeře, není to ešte úplne jasný, takže dočkejme sa ešte příštího týdne a pak uvidíme, co tam. Áno, a Viktora v 77. Áno. No a ešte môže povedať, že sa nám tam rysuje jeden titulový zápas. A ja som slúbil Aleksandrovi Butenkovi, že pokiaľ sa mu podarí v Bratislave vyhrať nad Brazílčanom, takže by tam teoreticky mohol dostať titulovú šancu, ale to si necháme asi do ďalšieho podcastu, či sa to podarí alebo nepodarí. Přesne tak. No, toto je, čo sa týka Nových Zámkov, takže zajtra spúšťame predaj, môžete to ešte raz zopakujem, si zakúpiť lístky v sieti Ticketportál, predpredaj. Tento turnaj bude vysielaný aj prostredníctvom platformy Voyo a prostredníctvom nášho PPV, takže budeme aj to vysielať aj na Rio Sport TV. No a poďme teda prejsť si možno trošku, čo sme zažili na KSV. Já jsem pro, no, myslel jsem, že to rozebereme ještě s Vaškem, ale jako vlastně není proč, my jsme tam seděli vlastně spolu v první řadě, měli jsme to z první ruky, bylo to skvělý, skvělá akce, skvělý promo a myslím si, že všichni, včetně Lea, udělali jako výborný zápasy a pojďme postupně. Já iba tak povím ještě k tomu Leovi, že jsem s ním telefonoval kvůli jiné věci teraz, ale sa mi páčilo, že to bral veľmi športovo. Naozaj, že žiadna tragédia ani nič. Že myslím si, že aj on prešiel veľmi veľkým vývojom za tieto posledné obdobie, lebo myslím si, že pred rokom by to vnímal úplne, úplne inak. Je to možný. Je pravda, že vlastne posledním svým vyjádřením pro nebo posledním, předposledním svým vyjádřením pro polskou KSV TV říkal, že je vlastně youtuber a že vlastně není žádný zápasník, ale v rámci jeho humoru si myslím, že to je jako můžeme to brát s rezervou. A určitě udělal obrovský posun, já ho teda znám asi 10 let, možná i díl, jo, když byl ještě fakt jako malej kluk, takže on byl vždycky dobrý, vždycky talentovaný, byl to, já jsem říkal, vždycky jediný komplexní zápasník, který tady jakoby byl už před těma x lety. To jeho amatérský skóre, tuším 36-1, je prostě brutální, nikdo jiný tady takový nebyl. Jo, takže kdo jiný by měl mít šanci bojovat o titul než zrovna on. A že se to nepovede, jak říkáš, no to je sport, on je sportovec, nezbylo mu nic jiného, než to tak jako přijmout a tak to prostě je. No. Já jsem počul takovou variantu, teda viem, že bol zranený, ale že nechcel si nechať uísť tento zápas, lebo si hovoril, že nemá čo strátiť, aj keď má to zranenie, ale keby zrušil ten zápas, tak by o ten titul možno do väčší by išiel neskôr, alebo ako by sa to stalo. A vlastne takto išiel aj cez to zranenie a bohužiaľ nevyšlo to, ale ja si myslím, že sa k tomu znova prebojuje. Zápas bol skvelej. Myslím si, že celou dobu tahal jakoby za tu delší stranu provazu a prostě tohle je jako bohužel MMA, no. Prostě to tam blbě se tam jednou otočí, udělá chybu a můžeme začít si aj, můžeme si to aj rozobrať, můžeme začít možno teda od tohto hlavného zápasu. Naposledy, keď pojďme, jak jsme zvyklí odzadu. Áno. naposledy, keď sme o tom rozprávali, já jsem hovoril, že čo máme spoločné Česko a Slovensko je to, že za televíziou sme všetci najlepší trenermi, najlepšími zápasníkmi a presne vieme, aby sme to spravili. A teraz som videl kopu komentov, kde všetci hovoria, že jasné, že ale toto je MMA a nie postoj, ale je postojár a tak ďalej. Kde ty si mi dobre oponoval, že Leo je aj na zemi výborný. Že proste... Není žádný postojář. Leo samozrejme má x desítek zápasov v thaiboxu, ale jako to, že tím začínal a pak začal ešte házet a ten kluk má za mě tak dokonalý wrestling, jako málo který MMA fighter, jakoby, který je hotový, co týká jakoby, na špici, takže tohle je prostě úplný bullshit. Jo. Možná bychom aj podotkl, že jeho super má černý pások v judě a i v jiu-jitsu. Samozřejmě to je druhá věc, že jeho super byl extrémně šikovný na té zemi, ale to prostě neznamená, že Leo ne, tam jako, je to prostě sport a tak je to prostě naznačíš dole, a kopneš doprava a no, dostaneš gól, no, tak to se prostě jako stane. Stane. No, môžeme ísť k ďalšiemu zápasu. Predtým zápas bol Dominik Humburger s Dudekom, s Poliakom. Tvoj obľúbený zápas. Áno, môj obľúbený zápas, áno. A môžeme sa priznať takto, že my sme tento zápas chceli dať práve do Sosnovca,
Možno to mohol byť aj titulový zápas u nás, ale nevadí, nevyšlo to. Takže budeme tam hľadať iné zápasy, ale Adriana Dudka by sme tam mali vidieť v hlavnom zápase, aj keď nie o titul. No a tuto Dominik nenavážil, som počul, že 2,3 kg, alebo tak nejako. Tak niečo, no, hodne, no. Hodne. A v čom to môže byť? Dominik bol vždycky naozaj v tomto extrémne profesionálny. V čom si myslíš, že teraz sa to mohlo stať, že sa mu to nepodarilo? Popravde neviem, ale tam môže byť, to môže projeviť sa ako jakákoliv chřipka, jakýkoliv prostě jako problém, co se co jako nastane, něco zavané, něco chytne a to je prostě konec. Já to znám u ženských, protože jsem trénoval hodně jakoby ženských na té nejvyšší úrovni a tam prostě samozřejmě oni, jak mají ty svoje dny, tak to je úplně jako šílený. Jo, to natáhne vodu a neuděláš s tím nikdo nic, ale vůbec nic. Teď se to konec konců stalo zrovna Kláře Strnadový, která dneska bude zápasy v Třinci. A krom toho, že má teda svý dny, tak ještě jí chytla dopingovka, jakože v den, kdy šla do sauny, tak po sauně, kdy ona vlastně už se jí vůbec nechtělo čůrat, ano. Tak musela vypít 2 litry vody, což je úplně rozhodilo celý ten koloběh, ona už jako ten den měla být jenom jakoby asi, nevím, 1 deci vody. Takže 2 litry a čau. Jo, takže jako tam tě může rozhodit úplně cokoliv, nějaká takováhle psychika, blbost, jo, jakákoliv prostě kravina a neuděláš to. Ako vnímáš zase aj ten výškový, aj váhový rozdíl teda v tom zápase? No tak Banán, jak mu říkají, Dudek je takový, že mu to asi úplně jedno. To je prostě strýťák jako neuvěřitelný a klobouk dolů před ním, že nastoupí fakt jako před kýmkoliv. Ale je to jako znát, no. Je to, tak viděli jsme už jenom ten rozdíl, když po vyhraném zápase Viktora Červinského vlastně se stoupil oproti tomu Dominiku Burgerovi, což vlastně by měly být stejná váhovka v této jako šampionské divizi middleweightu. A tam byl ten rozdíl vidět, jako to bylo co 10, to bylo jako vizuálně o 15 kg. Tak nějak podobně to vypadalo s tím Dudkem. A jako dopadlo to tak, jak to vypadalo. Prostě to jako, když padne, když to dopadne ta rána, tak bohužel tak jako je. Povedal, že naozaj Dominik, on sa ukázal podľa mňa veľmi pekne aj v tom zápase s Milanom Ďatelinkom, kde naozaj ustal neuveriteľné veci v tom prvom kole a potom druhé kolo extrémne dominovalo. Že ako keby mám taký pocit, že to prvé kolo, že on udrží všetko a tam v druhom kole sa tak dizláček, no. naštartuje a ide neskôršné veci. Čo by som ešte ale pochválil teda Dudeka, ale tak všeobecne Poliakov, že aj keď robíme ten matchmaking, tak mne sa ešte nestalo, že by mi nejaký Poliak niekoho odmietol. Čom to je? Sú to blázni. Jo, ja v tom Polsku som zápasil ako hodne a hodne, už je to i ako hodne dávno, ale tam proste je to úplne iná mentalita. Ty lidi tam jdeš po ulici a všichni na to čumějí, prostě chtějí tě sežrat. Jo, ty zápasníci, ty tě chtějí prostě opravdu roztrhat. Pokud to nejsou jako fakt jako friendly lidi, jako oni samozřejmě jsou, podají ti ruku všechno, ale jakmile jde do zápasu, tak tě prostě rozcupuje. A je mu úplně jedno, s kým jde. S kým jde, no. Úplně jedno. Jo, a tady prostě jdeš a jdeš, no hele víš, no s tímhletím já nevím, no on je takový, on je hodně dobrý, víš. Jo, no to, tak to ty taky. No já vím, ale nechci víš jako zbytečně jako riskovat, tak jde zápas. Jo. To je právě jako polská mentalita je úplně jiná. Toto naozaj, oni sa chcú prát a mám taký pocit, že naozaj chcú, majú tie najvyššie priečky, že proste chcú byť najlepšími stále. Takže ako keby vedia, že tá cesta vedie len cez tých najlepších tam. Takže a to sa mi na Adrianovi páčilo, lebo naozaj aj povedal mi teraz na ten zápas so Snovci, že mu je vlastne jedno, koho mu vyberieme. Takže to je proste skvělý. My máme taký pár takových zaplať pámu za ne. Máme i pár jako iných, tak to je proste dnešní doba, ale to s tým sa nedá jako nic dělat, no. Musíme se s tím naučit pracovat. No já jsem každopádně rád, že Dominik se dostal asi na tu vítěznou vlnu, takže ten jeden zápas, který mu nevyšel, tak jako keby teraz se vynuloval a zase si vylepšil to skore. To se stane, no, to je prostě sport. A verím tomu, že Dominik bude pokračovat na té vítězné vlně a bude se mu ďalej dariť. Zápas před ním byl Viktor Červinský? Viktor Červinský. Byl zápas před ním. Vzadu, no. Keď si alebo Matúš? Ne, Matúš. Matúš. Tento zápas sa mi veľmi páčil. Musím povedať, že naozaj, že atmosféra mne taky bola neskutočná. Jako fantazie. Jo. Nejsem slávista, ale to, co předvedli jako fanoušci, to bylo skvělý. Jo, Matúš, výborný, jak nástup. Od nástupu je, tak se jako číší taková skvělá energie.
On nastoupí, je výborný, zápasy je výborný. Já jsem se trošku bál, že nezápasil dlouho, ale byl ve skvělé formě, bylo vidět, že prostě atleta z něj udělala fakt jako byl v shapeu šíleným. Jako, takže jako fakt musím říct klobouk dolů všem trenérům, co se o něj starají. Byl výborně připravený a vůbec mu dal šanci. Ja musím povedať, že za mňa je Matúš presne zápasník, akého podľa mňa každý promotér chce mať svojej organizácii, lebo robí show, keď je ten nástup, tak to je proste skvelé. Ten zápas je prevažne postojí u neho. Teraz sme videli aj teda tvrdé KO a ťaha divákov. Nebol to žiadny Matúš Cúvaček. Áno, žiadny Cúvaček, presne, takže ťaha divákov podľa mňa úplne, úplne skvelé. A vôbec sa nedivím, že to Novotného asi tak veľmi škrie a stále potrebuje do neho nejako. Aj teraz som čítal, že povedal, že asi to nemalo rozhod sa ukončiť tak skoro a tak ďalej. Takže takže ale chcem povedať, že určite Matúš za mňa na tomto evente predvedol, že skvelý, skvelý výkon. Výborný. Jak on, tak celý to ich publikum bolo ako skvelý. Fantazie. Zápas pred ním teda Viktor Červinský. Viktor tiež podľa mňa predvedol, že skvelý zápas. Ale určite, jako, byla to taková pro něj jako Liga mistrů pro 20-letého kluka. Předtím měl 4-0, nastoupil proti Frérovi, co měl prostě o 12 zápasů víc a dobrých zápasů. Jo, já jsem si myslel, že je hratelný, nebo takhle hratelný rozhodně byl soupeř, ale byl šikovný, bylo vidět, že je tvrdší, zkušenější. Viktor předvedl, co umí, jak nahoře, tak dole, furt se snažil jako tahat dolů, protože v tom postoji docela dostával, byl trčí ten soupeř, ale líbilo se mi to, všechno přebíral, nenechal si jako nějak jako nachytat blbě, zahambit, bylo to jako, za mě to byl super zápas, na to, že to byl první zápas na KSV, podle mě jako super. Já si myslím tiež, že Viktor si hambu určitě nespravil, naozaj předvedl skvělý zápas a podle mě on je taká budoucnost českého MMA, lebo 100%. Lebo naozaj má pred sebou podľa mňa veľkú, veľkú kariéru. Také si myslím. A zápas pred ním bol Vasil Ducár. Vasil měl za mě těžkýho soupeře, jo, protože ten zápas byl jakoby postavený schválně, že to byly vlastně dva postojaři a ten soupeř byl teda bombardiák, tvrdý, bylo vidět, že je prostě připravený na ten zápas. Jako Glory veterán. Jo, fakt musím říct, že byl skvěle připravený. Oproti Vasilovi, Vasil má takový vyskákaný styl, tvrdý, šel si za ním a chtěl prostě jako každým úderem jako sundat. No. Bylo to fakt vidět, že jako hezký zápas, Vasil udělal jakoby super zápas, výborný výkon, ale tady to prostě nestačilo. No. Tak Vasil je nováček MMA, takže... Není to pravda úplně, on zápasil už FixFN zápasil. Už a nemá veľa zápasov, ne? No, já myslím, že má třeba 5 zápasů. Fakt už tak veľa? Tak no, to je iba moja neznalosť. Tolik, ale vždycky, no, já jsem si myslel, že má teraz druhý a tretí zápas iba. Měli víc, ale... Okay. Ale nevěnuje se tomu, nebo nevěnoval se tomu. Teďka začal právě kvůli tomu KSV, že dostal jako nějakou nabídku. Přijal ji a víceméně je to o tom, že je to trend, no, tak musí z toho boxu taky na chviličku vystoupit. No, no a zápas před ním jsme tam mali, teraz rozmýšlám, že kdo tam byl před tým. Takhle z druhý se Štumer? Štumer tam byl určitě, nevím, či byl před tým, ale ten predvedol naozaj skvelý zápas. Konečně, jo, to je taky vlastně náš odchovanec, ne, je to Liberičák samozřejmě, ale... První jeho zápasy byly vlastně na amatérské lize a pak u nás na Street Fighteru, kde měl 4 zápasy, tuším. A potom měl 2 zápasy u nás jako na eventech. Za mě talent šílený, silný, tvrdý. Za první zápasu na KSV měl trošičku smůlu. Tam si myslím, že nebyl úplně jako fyzicky jako připravený nějaká viroza nebo tak něco takového. Mm-hmm. No a teďka ukázal, že umí i boxovat ten kluk, což naozaj, neuměl. Naozaj on přijde tiež velmi komplexný, že naozaj aj ten postoj má fajn, na zemi je skvělý, takže... Má výbornou zem, výborný zápas, slabší postoj měl a teď ukázal, že vlastně se vypiloval to natolik, že se předvedl, že to je fakt komplexní zápasník. No uvidíme, ja verím tomu, že ho uvidíme ešte aj v RFA počas tohto roku. Ďalej tam ešte bol Tobias Le. Tobiasovi nevyšiel tento zápas, tam bol naozaj trošku rýchlo to celé skončilo. Ja som bol zrovna vzadu, myslím to, že som to úplne nevidel celý, jenom som videl nejaký záblesk toho,
A přišlo mi, že nebyl úplně jako ve svý kůži, no. Nevím, čím to bylo. Těžko říct, ale... A možno Superovi prostě vyšel ten zápas, takže... Možná mu to takže prostě nesedlo. Nesedlo mu to. No. Stane. No. No, to je pravda. Já verím tomu a tiež, že to Tobiaša uvidíme čo najskôr. U nás má nevyrovnané účty ešte s Dominikom Toporcerom, čo si vymieňajú naozaj. Aha. Myslím si, že už rok odkazy medzi sebou, takže tento zápas by som chcel vidieť, aj keď asi to o titul nebude, keďže Dominik tiež naposledy prehral. Ale tento zápas by bol určite, by mal svoju energiu. No nebol by špatný, kdyby šiel třeba s tým Šimonem Brukrárem nejdřív, že jo? Napríklad, napríklad. Čo porazil Dominika. Čo porazil Dominika, no presne, presne. Presne, no. Petra Částková. Petra Částková, ten zápas sme nevideli. Ten sme nevideli, prišli sme pozdie, ale slyšeli sme, ja som ji pak potkal na afterparty, tak mi to říkala. Ukončila jsem to. Kariéru teda, ne zápas. V zápase prodála, viděl jsem nějaký sestřih, dostala tam vlastně na takový liver kick a odpískala zápas. Myslím si, že je to těžký v těch 42 letech prostě soupeřit jako 20 let mladší zápasnicí. Není to prostě legrace. No a tady to bylo vidět, že korpulka, jo, to je šílený. Určitě. Každopádně KSVčko bylo podľa mňa skvelé, naozaj tá ich produkcia, mne sa to veľmi páči, jak to majú spravené, robia to 20 rokov. Teďka slavie 20, no. 20 rokov, že? Takže je to vidieť proste, je to vidieť, naozaj tam fungovalo všetko od A po Z. A ja mám zimu reaky, keď počujem toho Jenausera, takže to je podľa mňa úplne... Mladé boží, no. Ten, když mě ještě, jakoby to vlastně je pořád stejné, pořád akorát to maličko jakoby graduje tou technikou, že se to ještě protahuje, natahuje, ano. Tak to je jako super, o to je to lepší, ale on je prostě skvělej. Je vynikající, hovorím, že já mám vždycky zjomrelky, keď to začne uvádzať, takže já jsem si to užil, turné bylo za mě skvělý, byla tam výborná atmosféra, myslím si, že chánom, kterým se podarilo, tak treba zagratulovat, komu se nepodarilo, tak život jde ďalej a podarí se na budouce. Je to sport, no, je to sport. No a dneska je vlastně KSV. Dneska je tiež KSV, kde uvidíme Vaška Siváka a uvidíme ho v malých rukaviciach. Takže to, čo sa ho zdalo, že nebude, tak nakoniec to prišlo. Ja som veľmi zvedavý na tento zápas. Neviem, či poznáš jeho supera. Poznám. Právě že jo, myslím, že má docela slušný skóre, 45-6 nebo tak něco a nevypadal na váze úplně, je teda menší o půl hlavy, ale vypadá teda jako nasraný. Ale širší. Je silný, no. Ale já si myslím, že Vašek si s tímhle jako věcma umí poradit. Mm-hmm. Nepřišel mi na tom stardánu úplně jako v pohodě, snad se mi to jenom zdálo, ale jako těším se na to. Asi ja mám taký pocit, že Vašek má rád tú pozornosť, takže čo som napríklad hovoril teraz, že Leo podľa mňa prešiel strašným progresom aj tým, že začal robiť veci na YouTube a tak ďalej, takže ako keby naozaj jeho mediálne povinnosti vyzerajú úplne inak, ako napríklad vyzerali na začiatku, keď bol u nás, že tedy ho to všetko otravovalo, štvalo a teraz sa mi zdalo, že si to tiež už viacej užíva aj práve na tom KSVčku, ale Vášek mi príde taký, že keď toto máš, on to ako keď potrebuje, že Vášek toto potrebuje k tomu, aby robil ten výkon, že on potrebuje mať tú sledovanosť, že je viacej taký showman. Tak kde sme ho tady on to je říkal, že proste to potrebuje k tomu nejaký ten hype, aby ho to jako hecovalo, no, což je mi to, nedívim sa, niekto to bez toho proste neumí. No. No, týmto by som ukončil našu prvú časť tohto podcastu a o malú chvíľočku si predstavíme nášho hostia. Máme tady druhou část dnešního podcastu s naším hostem Vaškem Mikuláškem. Čau. Čau, čau, čau. My jsme zatím probrali znova to KSVčko bez tebe, tak k tomu už se asi vyjadřovat nemusíš, ale ty máš před zápasem, to znamená, že už trošku držíš váhu. No, hodně držím váhu. A? Teraz musím povedat, že si nechcel dát nápoj, povedal, že tam je cukor. Ne, tak to je pro mě jako nejhorší, jako, že můžu sežrat, já fakt tady dietě klidně sežeru. I McDonald's třeba dám si cheeseburger. A neudělá mi to takové zlo, jako třeba ta Fanta nebo kola. Neudělá mi to takové zlo. Už tě sponzorovat asi nebudu. A štěstí máš dobrý kámoši, který ti vůbec nedělá chutě. Já jsem ti přes vodu. Jsem má bubliny. Ale... Já jsem dostal vodu. Jo, no tak, OK, tak já se to vemu. No, tak jelikož já jsem se zranil vlastně v tom sparingu, co jsem měl
předtím, před... Jo, v tom zápase brutálním. Jo, v tom brutálním zápase jsem si vlastně o jeho trenky vykloubil palec. Když hraje na začátku. Minule tak hezky jsme vlastně to uvedli, že vlastně ten zápas na tom Clashi, že to bylo jako vlastně, že to bylo vlastně dobrý. Mm. Jo, jsem vlastně vyzdvihoval toho žraloka, že ustál jako nesmysl. To, jako, to nebyl takový to, pitomec. Ne, počkej, pitomec on je. Já jsem řekl, já toho člověka rád nemám, protože když jsem slyšel nějaký podcasty zas, tak jsem slyšel už zase jako nějaké narážky směrem ke mně. Jo, ale on si neuvědomuje jednu věc, já jsem... Profík. Já jsem, ne že profík, to neříkám, ale já jsem mu dával šanci, aby mohl bojovat v tom zápase. No tak já jsem chtěl, jsi říkal, že ho chceš být, že ho chceš trápit. A já jsem ho trápil tři kola. Hmm. Jakože někdo říká, že to, ale jako počkej, to, co ustál v tom prvním kole, ten high kick, jo, to šlo. To jako klobouk, já jako za mě klobouk. Přiznat, já jsem si to koupil, jako abych se na tebe podíval, na tebe a na Soukupa. No. Tak jsem to chtěl vidět. Ne, jako z tady toho pohledu, já jsem to řekl, já jsem to řekl i po zápase, že člověka nemusí být rád, ale to, co ustal, hands up, OK. Já jsem tam bol, já jsem toho rozumím, že bol pozrieť tvoj zápas. A... Jenom tvoj zápas. Ne, bol jsem tam celý čas, bol jsem tam celý čas. Koho musím teda pochválit, byl ten Zach s tím... Jo, jo, ten trénuje u Monstra, ne? Monstra a ten druhý, ten vypadá jako vlček. Jo, no, nevím, ale ten zápas jsem taky neviděl. Ten byl jako, ten byl pěkný, jako fakt pěkný, jako fakt, fakt jako to se mi líbilo. Ne, hovorím, ja som tam bol celý čas a jak som to hovoril naposledy, tak proste ja som mal taký pocit, keď som tam bol šel najprv, že to je televízny kompárs tam, lebo naozaj tí ľudia to extrémne žrali. Naozaj, že tam bola plná hala ľudí a tých, ktorí mali radi, tak všetci, celá tá plná hala proste skandovala, robila extrémnu atmosféru a zrazu potom, keď tam išiel ten, čo tam akože ho niekto napadol, tak tam zrazu všetci bučali na ňo a naozaj to bolo proste... Bolo to niečo také, že nevidí to človek na bežnom evente, hej? Nevidí to ani na bojových športov, ani nikde. Ale to som o tom sa bavil ako s hodne lidma z OKTAGONu, že když prídeš na event třeba do Útučka, není tam takový kravel. Není, no. Prídeš do, počkej, prídeš do Ostravy, tam je mega kravel, tam je vždycky kravel. V Ostravě lidi fakt, blázni, jako, jako, tam lidi fakt jako fandí, ale přijdeš v Praze prostě úplně... Ale teďka, když se podíváš na to, vlastně Clash vyprodal vlastně tu Ostravu za pár hodin. Tak on to má teďka vlastně poloprázdný chvíli před. Já k tomu řeknu asi tady tohle. A to je, počkej, já to ještě dopovím, pardon. To je právě to, co jsem vlastně říkal já, že mi vadí na tom vlastně z toho sportovního hlediska, jo. Jak mě Lesy nebo kdokoliv hejtuje za to, že jsem řekl, že to je špatně, že jim závidím to, co vydělávají. To pro boha, ať si vydělávají, co chtějí. Mě jenom mrzí to, že prostě ty lidi to tak milujou oproti sportu. Jo, že prostě vlastně nepřijdou na ten, ať už ten OKTAGON, protože to dělá dobře, si myslím, jako má to, dělá to skvěle, spoustu jako. Výhrad k tomu mám, ale prostě jako sportovně, pro sportovce to dělají dobře. A ty fanoušci přijdou na Clash. Já to řeknu asi, ale, můžu, já se mluvám. Nechcel bych tě pustit k řeči, ale dobře. Ne, já mám z toho na ten pohled, že třeba z mého pohledu, já bych se šel podělat na dva zápasy. Tři. Zápasy? Do té Ostravy, jako na OKTAGON. Na Piotra, protože to je můj kámoš. Myslím, že tam je tam vlastně ten, kurde, z Brna. Raška? Ne, to je od vás. To je kámoš druhý vlastně. Je kámoš. My jsme kamarádi už. Jo? Jo, jo. No, tak. Možná, já nevím, jak ho mě mluví teďka. Jo, ty myslíš, že Roušal? Ne, no, Ruchy s tím se... A Lengál. Lengál vlastně, a nevím, jestli tam možná i Ruchy, myslím. Myslím, že jo právě. Jo, že jo. No, tak na tyhle prostě kluky bych si šel já podívat osobně. Ale na koho se půjde podívat Ostrava k tomu? Já, podle mě na ty tři zápasy mezinárodní. já jsem nějaký, nepochopil, ne? já chápu, že třeba... OKTAGON a jedno, kdo tam bude, nebude. Ale ty Ostraváci prostě chcou ty Ostraváky. No. Chcou je tam. Já si myslím, že naozaj, preto aj my to tak tlačíme stále na tie československé zápasy a proste, alebo nejaké rivalitné zápasy, že tí ľudia chcú vidieť tie domáce zápasy, proste oni chcú vidieť, možno niekto vedieť po anglicky, po nemecky, ale aj tie úvodzovka traštovky, alebo tie veci medzi. Ja. Proste je to, keď to máš v tom svojom jazyku, tak je to úplne niečo iné. A myslím si, že Clash fanúšik, že aj niečo porovnávame úplne že nezrovnateľné, lebo naozaj toto je skorej ten fanúšik Clashu, je niekto, kto si chce ako keby oddychnúť a on ide ten gala večer úplne s niečím iným, ako ide fanúšik bojových športov na gala večer. Ale on už pak nepřijde ako na tie bojové športy.
A to si nemyslím, že úplně tak je. To vidíš tady. Jako za mě je tam ten největší... A pak je otázka, jestli to je tím, že třeba to nedělá teďka jako blbě. Jo, to zase jako za mě, nechce být zaujatý, jako za mě, ale ty jako Ostravák to vlastně tu můžeš říct, jako já nejvíc. Já proti OKTAGONu nikdy nic neměl, ani když mě jako, když jsme se rozešli. Odkdy jsme zapli kameru, se zmenil, že? Ne, ale ten pohled na to, že co tam Ondra tahá za zápasníky, tu úroveň, ti kluci jako, když se podívám jako na některé prostě, Češi tam jako málo kdo se tam udrží na té struně, jako na tom hypeu nějakém, jako málo kdo. Jo, tam je vlastně teďka celá ta první, vlastně to semifinále, ne, je tam toho Sport Game Changeru, ne? No to teď první kolo začíná, no. No, první kolo začíná. A tam je snad jenom Kohout, ne? Tam je Kohout, je tam Paradiser a je tam ještě z Polska, no. No ne, ale Češi, domáca, akože Československo, Česko tam jenom tyhle dva. No domácí tam je Polák ještě. On je, tak on je z Těšina. On je z Těšina, ten... Legerský, no. Tak ten stejně asi postoupí, takže... No. Znova. No, takže hovorím, za mě je to úplně něco jiné. Já to chápem, že ty ľudia na to chodí, protože podle mě je to... Ale počkej, já to chápu. Ano, ale hovorím, že já si myslím, že skorej tie bojové športy... stále treba robiť väčšiu osvetu. Hej, to si myslím, že to iba, je to iba o tom a proste mať tam tých dobrých, kvalitných domácich zápasníkov, dávať im priestor a tak ďalej a toto si myslím, že Ja s tým souhlasím, pretože akože Ondra si tam naseká nejak, stáhne si tamtoho z Anglie, z Nemecka, toho, to je super, on si tvoří brutálny biznis tady tým, brutálny monopol, ako za to hlavu dolů za tohle jako fakt. Za mě to v tom jako úplně mega to dobré. Ale přesně jak to řekl Boris, komu ty půjdeš fandit? Ti Ostraváci prostě byli zvyklí, že tam byl David Kozma, byl tam ten Široký, byl tam Ráška, já a tedy. Jo? A prostě ti lidi chcou tam přijít a má tam ty svoji, jasná. No a třeba Ondra řekne, že ho Ostrava zklamala. To mi zase přijde jako takové uhozené, protože vždycky Ostraváci vždycky mu dělali největší jakože reklamu. Ostraváci byli vždycky nevinačení. Já jsem počul, že povedal, že Serena fanoušky MMA. To slyšel jsem taky. Jo, on je tak nastavený. On je tak nastavený. To jako prostě bohužel. Tak oni přijde snad fotbalový fanoušci. Ale tady to jako v tomhle pohledu já mám na to, že prostě musíš tam nechat nějaký. Ty nějaké domácí prostě, aby... No je, 100%. No, my máme Opavu, 13.4. Já bych promiň, já tě to ještě maličko vstoupím, protože nemůžu to nechat ještě bez odezvy na toho, na vlastně toho Tomáše Lesiho. Mm-hmm. To vlastně moje vyjádření bylo takový jako nešťastně jako pochopený, ale tam je spíš jde hlavně o to, že ty kluci, co tam jako zápasej, tak jakoby oproti těm jakoby opravdu profíkům, jakože prostě těm, co trénujou nebo trénujeme, tak mají krom toho, že mají jako větší prachy, dobře, asi dělají lepší promo, jo. Ale prostě netrénujou a mě mrzí, že ty kluci vlastně nejsou sportovci a vlastně mají větší sledovanost a zároveň to jsou vlastně udávají něco těm lidem do vínku, jako jo, třeba můj syn, 10-letý, který tady nahoru je, tak prostě zná ty lidi a vlastně jsou úplně hotový z toho, že vlastně tam někdo, kdo netrénuje a dává si prostě do rypáku cokoliv, tak prostě já může jít do zápasu. Tady tím mega souhlasím, jiné, co mi na tom vadí, ještě jsem říkal, já jsem zápasník. No. To jo, a to úplně... No a to je přesně ono, když ti Kotlář řekne, děláme MMA, my jsme MMA zápasníci, no to pane bože. Dobrá, ale zase tu si hovoríme, že hovoríš o ľuďoch, čo majú aj nejakú diagnózu a tak ďalej, takže to je úplne jedno. Ale dobře, ale... Ale víš, co nehorší, ale že tí lidi mu to žerou. Tí lidi mu to žerou. Ale... Počkej, pak můžeme se zeptat tady mýho Kuby, mladšího, který vlastně se mi zeptá, hele, víš, ten Kotlárek půjde s tím Memolou, on ho asi porazí, viď? No. Ale shodou okolností, já jsem mluvil s tím druhým, s tím... Druhým Kotlárem? S tím, ne, co sedí, já nevím, oni se jmenujou. S tím tlustým. A jako mi nepřijel úplně debil. Jako, nejasně, není to nejostřejší tuška v penále, to určitě. Vašku, no. Už je to špatný s tebou. No, a jako nepřijel mi, jako, že to je nějaký úplně debil. Jako, samozřejmě, ale... podle mě si taky dělá jako nějaký promo na tom. Jo? Všichni se na tom dělají promo. Jo? Jenom mě tam jde o ten feeling, jako, že vlastně ty lidi, co na to koukají, ty konzumenti, si vlastně můžou myslet, že ty kluci, co tam jakoby vlastně jdou bez tréninku do zápasu. Ano, že jsou zápasníci. Bohužel. To je prostě pro mě jako šílený. To jako, já to chápu, já se tam lidi chodí, já to beru, ať prostě vydělávají brutální prachy, já vám to pane bože nezávidím, ale mrzí mě to, že prostě fanoušci MMA
si můžou myslet, že tady pan Diego nebo druhej, nebo tamhle, já nevím, jak se jmenují ty blázni, takže to jsou zápasníci. Nejsou pro boha, tyhle, nejsou a nebudou, nikdy to nemůžou jako být zápasníci. Mě osobně vadí ten, co sedí, ten mi vadí úplně extrémně, toho bych nejradši zapálil a nechal hořet běhat po Praze. Vašek. Ten mi hrozně vadí, ten člověk, hrozně mi vadí. Už jenom z toho pohledu, já jsem tam přišel na tiskovku jednou se podí, na vážení. Sedím tam. A víš, že jsi mátil 76 lidí a ten poslední mu snad zlomil ruku nebo tak něco. Fakt? No to říkal. Ty vole. No tak se dali bacha na hubu. Já jsem přišel se podívat na vážení kleše, sedím tam bokem na schvál ještě ne, a najednou přiběhne ta malá kulička a říká, aj Mikulášek, a běží za Lesím a domluví s ním zápas, a s ním chci zápasit. A tam tak sedím, koukám, říkám, aha, dobře. Šel jsem ven, Fred přiběhl za mnou a říkám, no super, můžeme si vyfotit? Jasné, tak je to nejaká póza, je to nejaká hra celé, ale to som chcel povedať, že 13.4. máme turnaj v Opave, je to blízko Ostravy a máme tam presne, Opave, máme tam... Opave v Ostravy? Máme tam Váška Siváka, ktorý tam pôjde o titul, máme tam domáci chalanov a predala sa to naozaj, že skvelé, takže presne je to o tom, že zahraniční tam budeme mať možnosť o pár Poliakov, ale... Ja som strašne zvedavý to... na tú jak sa jmenuje? Nádiu. A to som sa presne povedať, že ako keby, že má to aj dobré stránky, lebo napríklad z Clasha vyšla Nádia, ktorá má u nás že super ohlasy, baba ako... trénuje poctivo a teraz pôjde vlastne prvý zápas Profi K1. Jakoby takovou novinku úplnou, ona ta novinka je stará asi 2 hodiny. Okay. 3. Ona půjde totiž u nás nakladně ještě předtím. No, před zápas, to, jenom to jako, je že zloděj. Když to mi ani nepovedal, vidíš to? To je špekulovat. Přišla za mnou Eva Lišková, která trénuje a říká, ale já ji nechci pustit do zápasu jakoby rovnou na ostro. Mm-hmm. Nemohli bychom si dát u vás nějaký prostě amatérský, jako, aby se vyzkoušela ten tlak. A říkám, hele, jako nehodí se mi tam vůbec. Ona no, ale... Ano, no. Jako, počkej, mi se fakt jako líbila, jak zápasila vlastně. Podle mě, já jsem viděl teraz, viděl aj video teraz toho zápasu z ligy, a který vyhrala. A bylo to super, takže podle jako mě. Já jsem viděl ty kolena, a jako krásně, víš, chytla klinč, křup, ten neudělala nic. No já jsem tam nechtěl, protože ona chce jít ve velkých rukavicích a mi to tam prostě brutálně nesedí do té klece. Jo, takže každopádně řešíme to, že by to tam mohlo být, není to domluvený, nemá soupeřku ještě, ale jako svolil jsem, že případně jo, ale jenom aby si prostě, aby já si ten hezký zápas. Já to bych, jo. Uděláš 52 nebo klik. Ne, tak já se nechám zbít, ne, to bude ještě lepší. To vypromuji ještě víc pro RFA. No ale pojďme teda k tvojmu zápasu v RFA. K tvojmu superovi. Minule jste tak hezky ty bezprostředně řekl, že jsem zvědavý, jestli to zopakuješ. Dneska jsem vyřízený, takže nevím, jestli se budu... Nemůžu být fanty, prosím. Trošku cukru. Ale co, no tak můj soupeř je Gabriel Torok. Myslel jsem, že jsme kamarádi, že jsme jako, že se známe, že nebude, protože já jsem vůči němu neměl nic špatného. On říkal, že jsem nepřijal s ním zápas, což já vím, že on nemohl přijmout se mnou zápas, protože byl po káočku od Cordera, což máš 3 měsíce stop, 90 dní, myslím to je. Ano, na tom fabriku hovoril. Ano, což máš 90 dní stop. 60 až 90, bylo to, jak je to těžké. No, a on dostal těžký káčko, usl, že? Takže to byla první, potom máme společné kamarády v Košicích, bo já tam jezdím tetovat, tak mi píšou, jakože on mi mluví jako takovým stylem, že oni mi fandí, jo? A oni tak, vy budete radši fandit Feťákovi než mě. A pak jo, a tady ty keci a furt a dokola, já jsem, říkám, nebudu ani nic říkat, nebudu dělat nic, žádný zlo, a pak jakože na vážení, pokud mu dám pusu, tak mi trefí. Jazyk mu dám do huby, neudělá nic, a ještě ho otočím. To bych se vsadil. Neudělá nic, protože jak on to říká, to ať si zkouší někde v Clashi, já to dělám všude, a lidem se to líbí, takže ty budeš stát, našpulíš a půjdeš. A ještě se ti to bude líbit. Tak. Ne, já nesnáším lidi, když prostě jsou takový dvouface mrdí, no, žepňáku. To bude máš další. To máš za to. To bude další, holy stand up. Ne, jako no. Prostě já tady tohle nesnáším, já jsem prostě bral, jako říkám, fajn, za zápasím si vlastně s Gábem, víceméně se známe, bo on mi napsal, budeme zápasit spolu, říkám, jo, jdeme do toho. Jo, prostě, on není můj kamarád, on je můj známý. Kdyby to můj kamarád, v životě bych ten zápas nechtěl. Já jsem řekl, říkám se to Novičákovi, i Pirát, když mi nabízeli zápas s Pirátem, já jsem řekl, první řekl Pirát, že nechce. Mm-hmm.
on mi to dokonce poslal tu zprávu, že mu to napsal. A pak volal mě, jestli chci s ním zápas, že chtěl toto. Já říkám, ne, já s Pirátem nebudu zápasit. Já ho mám rád, prostě to kluka, já fakt mám rád Piráta, jako jo. A, takže já s kamarádama vůbec nehodlám vůbec. A on není můj kámoš, on je známý, ale chovat se jako ratlík malý uražený. Dobrá, prečo si myslíš, že Gábo, teda, keď hovorí, že hovorí tvojim známým a nepovie potom nič na kameru? Že poseda. Nebo je chytrý, nebo já nevím, já řeknu všechno, co si myslím, což je někdy hodně špatně, ale já radši to řeknu, než abych si, přetvářoval jako nějaká krysa. Jako, hele, jde o hovno, nemáš mi rád, není mi rád, nežijeme spolu, neplatíme si nájem, nekupujeme si vložky. Hele, bych ještě rozebral vlastně ten tvůj vlastně jakoby pád. Ty jsi byl takovým řekl bych slabším bodě, který vlastně přišel. Já si přiznám, že já jsem byl jako hodně dole. Jako v hlavě a už jsi přemýšlel, že se na to vysadeš. Jo, úplně, že jebu na to, co mi to dává nic. Jenom vždycky mi to přineslo jenom špatnou pozornost, cokoliv, co jsem udělal, bylo špatně, nikdo nekoukal, co jsem dělal. A bylo to od té doby, vlastně, jak se to nastavilo s tím, nebo jak se prohrál s tím Bemolou, tam se to začalo už nějak jako lámat. Tam to bylo, no. Tam jsem ztratil všechnu motivaci, protože jsem fakt do toho Bemolu, já jsem toho dával strašně moc. Sám, jako víš, že já jsem jako fakt makalek. Tak já vím, tyhle... tam to celkově bylo nastavené jako špatně, asi celý to podhoubí vlastně, který jsem měl okolo sebe a jako víš, že... Ne, nejlepší byl, že jsme spolupracovali a pak co jsem jako, co mě strašně urazilo, když vlastně skončil zápas. Už tam nejsi. A najednou měli jsme se ještě vyfotit a jeden z mých trenérů se ptal, trenéři pojďte taky, trenéři jsou tady. To bylo něco, co jako jsem si řekl, že aha, dobře. Abys to vysvětlil možná divákům, možná to nebylo pochopit. To je jedno, prostě byl to jeden z mých trenérů, který prostě najednou už jsem nebyl... Jo takhle, teď už mi taky řekl. Chápeš. No, takže tak, no a prostě daný moment, já jsem byl fakt, už jsem nastupoval do zápasu s tím, s Kokim. Jo. Já už jsem si říkal, já jsem chvilku myslel, že dobrý, že se mi to jako to a najednou bum, a ještě horší, a ještě víc. Říkám, co je se mnou, ne? A to bylo vlastně, ale to nebyl tak špatný zápas. Tam jenom jsem nepochopil, co tam nebylo takhle. Ne, já jsem se v hlavě, víš co, mě to nebavilo. Mě to přestalo bavit. Jo. Já jsem to říkal, bro, říkám, mě to nebaví ten zápas už. Hmm. On jenom utíká furt to a říkám, jo, a říkám, měl jsem fakt jako milion problémů. Jako milion problémů. Hrozilo mi vězení, tohle, tamto, to. Jako fakt těch problémů se najednou vyhodili mě z oktagonu potom, že najednou se to úplně skupí do jedné takové kuličky a ty nevíš kam, co máš dělat. A říkám, ty vole, tak vždycky jsem si říkal, jako takové něco, co jsem měl v hlavě, říkám, důležité je mít sny a aspoň se snažit se k ním přiblížit. Aspoň trošičku, nemusíš, neříkám, že můžeš si je splnit, ale přiblížit se k ním, i to je dobrý. Jo, a teď si říkám, když jsem na to vyseru, kolik let jsem do toho vrazil, co jsem do toho všechno vrazil, zdraví jsem obětoval, to jsem obětoval, a teď se na to vyjebu? Já jsem rád, že to tak nespravil. Fakt jako dva měsíce jsem si dal úplnou pauzu, jakože úplně od sportu, že fakt jsem nabral jsem na 117, to jsem taková koule zas. A... Koľko máš teraz? Koľko ti ešte chýba do váhy? To je nejaký 5 kg 6. Hej, OK, tak to už není také strašné. 8-8. A nic, no, najednou se otevřel jedny dveře, druhé dveře, RFA z RFA, třeba možná KSV. A říkám, a to je to, co prostě bych to nikdy nevzdal. Hodně lidí to třeba už na to jebe potom. Aha. Že se fakt jako jebo na to, vím, kolik kluků odešlo, že už nikdy nepřišlo. Ta hlava je hrozně silná, no. A já se ještě opýtám, že se vrátím k tomu zápasu, že ako typuješ, že dopadne tento zápas s Gabom? Gabi vyhraje na body. Já si taky myslím. Jedna. Na vážení ještě. Na vážení. Napálí na vážení, takže vlastně tím pro mě líbí, já dostanu zaplaceno. Zápas nebude. A on ještě dostane pokutu. Top. A Gabo hovoril, že on si myslí, že bude kondičně lepší na tom. Nebude kondičně líp. Takže on hovoril, že vlastně, že si myslí, že ty budeš mít rychlý nástup, ale že prostě, kdyby to malo jít do druhého, třetího kola, takže tam bude už dominovat on. A já to řeknu tak, Gabo má jediný velký problém, Gabo nerad spáruje. Což nechápu, jelikož má Tomáše Možného, který je vynikající postojář za mě. Hlavně těžký jako frajer, když budeš spárovat s Tomášem, který tě kopne tou 200 kilovou nohou.
Vím, zlomil mi dvě rebra, takže chce zlapit. On to kopne jako, že nic, ale ono to je těžký, ono to bolí. Tak on už má 140 normálně, tak je to asi... Je a to strašně zlapit. Super člověk, jo, a on prostě nechodí za takovýma lidma, což za mě je jako hloupost. Jo, jako, já jsem vždycky přišel na trénink a tam fajk, ten a říkám, tak ahoj, no, to jsem se, že než jsem došel domů, tak byly třeba 2 hodiny, protože jsem hledal, kde mám věci. Budeme muset tento náš podcast pomalu ukončit. A kolik možno, komu to je, co? Možno by si mohl ještě pozvat fanušikov na tvůj nejbližší zápas. Já bych chtěl všechny pozvat na, co máš za organizaci? Clash. Já bych chtěl všechny pozvat do Bratislavy 9.3. na můj zápas, kde si potom spolu všichni máme zmrzlinu a Gábo jí platí. A ještě tvůj tip na zápas na Kladně, titulový zápas 6-6 Zoula Val. Počkej, který je který? Který je nasypaný, který je to? Blbý je blbější. Který je nasypaný, který je ten? Nasypaný říkají, že je Valoušek. Hele, já tak jsem ten vyhrá. Já jsem ho viděl na tréninku, reálně. Já jsem ho viděl, co dělá, ale vím, že ten druhý je hrozně šikovný. Ten oni jsou oba dva šikovný. Jo, ale prostě... David Zoula trénuje u Andreho a Valoušek v lese. Já jsem ho viděl v Padeře vždycky. Jo, tam taky, to je vedle lesa. No, já jsem ho viděl trénovat, jako viděl jsem ho jako nastupuje na takedowny to a to. Viděl jsem, koukal jsem na jeden ten zápas, kde byl strašně arrogantní a pak dostal bití za to. Maloušek? Mhm. On dostal asi ona s Čibim. Jo, to je pravda. Tam bylo strašně, to bylo jako v real fightu. Nebo to a jako to bylo, jako to a mi přijde, že je takové jako, nevím, já chápu, že chce, že bad boy, všechno, to chápu, já nic proti němu nemám, já mu přeju jenom to ne, ale prostě myslím, že prohraje. Takže... 22.3. se dozvíme výsledek Valoušek nebo Zoula. Presne tak. 9.3. vás zase chcem pozvať všetkých na RFA 15, kde sa objaví aj Vašek Mikulášek. Možno príde, dúfam, že áno. Nové zámky sú spustené od zajtra a včera sme vám oznámili aj náš termín, ktorý bude v Prahe 21.9. Takže môžete sa tešiť, čo skoro vám ohlasíme aj prvé mená na tento turnaj, aj čo nás tam všetko čaká. A opave kdy? 13.4. Na moje narozeniny? Tak to by si mohl další zápas. Děkujeme pěkně, těšíme se na vás, na našich turnajích, buďte s náma. Čau. Čau.